Šmírající koníček je erotický klub pro homohokenšíry ze sci-fi novely Fítskej detektiv Art Fox Jibhajnulu. Hokenšír je policejní oficír úřadu Foré a tohle je podcast věnovaný Art Forkovi. Tak musím říct, že jsem se dostal do bodu, kdy z radosti se stává povinnost. Jakože jsem se probudil, musím natočit podcast. A ne, pravda je, že je to milá povinnost, ale pravdou taky je, že tentokrát jsem nad ničím nepřemýšlel. Prostě jsem přišel a prostě jsem to pustil. Udělal jsem si akorát kafe. To je všechno. No, a pojďme si projít aspoň tady druhou kapitolu, jestli jsme si všechno, co jsme měli, si tak nějak řekli. FX6 víme, Pupík víme, RP82 víme, Vodník pod víme, Woodstock, Vogue víme, Astrin XC Mino víme, Kolejmovky víme, Hadžinba víme, Fa taky, Vrážní lejny taky, Bácký trak, že je velehmys, to víme taky, že se mu říká Bá, to už taky víme. Teď nevím, jestli víme, co jsou světelné oběhy, ale mám za to, že jsme o světelný oběhu mluvili, že jsme mluvili o Bazmánru, co? Já doufám teda upřímně za to. No, ještě mi tady přijde zajímavý, že Ficky, tak se říkalo od jakživa obyvatelům FX6 Fee. I Artfork byl Ficka. No, to byl. A proč pak se teda pokračuje dál, že byl Ficka, byl i Jibhajnulu, byl i Marketplace, či Devahy, i Detektiv, i Soukromý vočko. Jakože, proč se mu pro boha říká podle místa, jako kde žije? Protože na FX6 Fee jste tím, kde žijete. Je to podobný jako, nevím, teď mě chodí říct, jako u nás, jako jsi Koberovák, jsi Volavák, jsi Tatobyťák, jsi tam, kde bydlíš, tam prostě jakoby náležíš. A v případě na stream XC Mino, to platí jak ke čtvrtím, tak k ulicím, tak k domům, jo, že je i Devahy, je i Marketplace. A pak samozřejmě je i Detektiv, je i Soukromý vočko. Všechno, co splňujete, jako by můžete být. Jo. A můžete být konec konců i vdovec po kolegyni na mást prstí, když na to přijde. Nevím, asi jsem to říkal, ale Jibhajnulská kaple a chrám Aktamo je jedno a to samý. Aha. Tak, dimenze propadlí a tak to jsme si říkali. Tak, Smárkok, tak Budupešť, to víme. Teď si jsem jistý, jestli jsme si říkali Podlacky. No, ale já jsem si chytře neotevřel slovníček. Ale nebude to dlouho trvat. V knize se mi totiž nechce listovat. Podlack, jinak Detektiv, je nižší hokenšír. Takže se dá říct, že Podlackové
Stejně jako Hockenschmidtové chodí do šmírajícího koníčka. Jo, takže co se týká povolání, tak máme Hockenschmidta, policejní oficír, to už máme, neznáme na paměť, Podlackové, nebo Podlack, jinak detektiv, nižší Hockenschmidt, detektiv a soukromý očko. Tady nespadají pod fore, ale jo, jako co se týká tohle z toho. A nevím, mám teď dojem, ještě teď, že jsme mluvili o focení v nějakém sdílu. A teď jsem na to narazil, Fonkař cvaká Fonky na stříbrný talíře. Jo, tak myslím, že jsem o tom hovořil ve spojitosti s Bastianem Baltazarem Baxem, ale u kterého dílu, já už nevím. To už nevím. Takže Fonkař cvaká Fonky na stříbrný talíře a tady je důležitý říct, že s Fonkařem se setkáváme už v mý knížce Lucián z deštného pralesa Feklespír, kde se taky Fonkuje. A vlastně, že bych nekecal, ale je to tak? Myslím si, že to tak je. Já se teď musím podívat, protože nechci kecat. Ale mám já po ruce, já nemám po ruce Luciána. Ale já si myslím, že Lucián a Artfork jsou spojený dohromady. Napsal jsem to a nejsem si jistý. Tak se to bude dneska jmenovat. Napsal jsem to, ale nejsem si jistý. No, tak jo, ne, je to spojený. Jo, Artfork a Lucián z Ještního pralesa jsou spojený. A Fonkař je jedno z malých spojení. Jaj. Přátelé, já bych spal. Řekněte mi, kdo by z vás nespal. No, my se tímto dostáváme k třetí kapitole, která se jmenuje Jabej Mím. No, než se dostaneme k samotnému čtení, možná bychom se mohli podívat na Jabej Míma. Jabej Mím vypadá trošku jako takhle, oproti Artforkovi, to je jako alfa samec. Má takový jako mírně, oni mají jakoby všichni takový humanoidní rysy, jo? Oni nejsou to lidi, ale určitý humanoidní rysy mají, třeba že stojí na zadních, jako jo. Že mají ruce, jako. Nemá sprstý flehý prsa. No tak dobře, Artfork má habrej. Nicméně, Jabej Mím má takovou kouřovo-modrou barvu. Má hodně, tak oproti Artforkovi, jakoby vyrýsovanou atletickou postavu. Takový žilnatej, jizvatej. Na krku, na noze. No tak na nás se nosí postroj. A stejně jak ten přívěšek jeho, tady nosí na krku, tak má takovou jakoby zlatou barvu. Jinak má rád jakoby temně červenou, temně modrou barvu. Má nosí takový kalhoty, má blány mezi prstama na nohách. Takže má spíš takový plavecký, jak se tomu řekne. Brávali jsme si to jako děti k rybníku. Nasazoval se to na nohy, aby člověk rychleji splaval. Já jsem to měl v životě asi jednou na nohách. Plavecký. Máte šnorchl a k tomu máte ploutve. A pak má takový černý plášť. Aspoň tady na tom vyzobrazení popisuju vám postavy tak, jak vypadají vlastně na titulní stránce knížky. Jo. Já jsem vlastně Artforkovi namaloval v podstatě jenom jednu jednu, víte co, ilustraci.
Což si myslím, že se změní, co se týká druhé knihy. A taky druhá kniha podle mě bude spojená s prvním. Logiku to dává. Jakože mi přijde, že vydám jako pak dohromady. Ne zvlášť, takhle, možná i zvlášť pro ty, který mají tu jedničku, jo. Ale říkal jsem si, že vlastně se mi chce je spojit dohromady. Takže možná, že i vlastně původní artwork se dočká nějakých hezkých ilustrací, že? Má oči trochu do strany, jako hmyz. A má jako pěknou korunku. Celku jako já, akorát on má 3D. Jenže na rozdíl ode mě mu to sluší. Jako myslím, ne, ta korunka, jako obecně. No jo, Jabby meme. Jabby meme. Jabby meme bydlel v Čenžužej Hůlii. U koleje Dahábhený. Nebyl odsud. Byl náplava dokonce i z jiný planety poblíž zakřivení Hucenbáb. Proto mu dělalo dobře bydlet poblíž chrámu Aktomo, vzhledem k tomu, že svou špičkou sahal do jiných dimenzí. Připomínalo mu to domov, který jeho domovem byl i nebyl, protože zároveň půlkou své bytosti se nacházel na druhé straně zakřivení. Na FX6V se dostal skrz nábory ostroflejců. Propašovali ho linkou Giasen, Goujest, Anž senzibilní Einení, která nemá oficiálně žádnou zastávku, ale džibáčtí ostroflejci se dokázali vlámat do časoprostoru vždy. Přispěl k tomu fakt, že je planetární konfederace Mirma odmítla uznat jako samostatnou planetu a vyřadila je tak z procesu trasování vesmírného prostoru. Ostroflejci si tady našli svůj způsob, jak se vypořádat s lhostejností Mírmy a vyvázat se z dlouholeté frustrace. Balinkvistické střely jim ležely nejvíc v krku, protože se tetovaly mokvínskou barvou a mokvín se těží hády kde. Přesně. Na domovské planetě Syra Jabejmíma, Kolontertu. Ta čupka si nechala vytrajsit mokvínem celou ruku, chápeš to? Nezasloužila si nic jiného, než picnout mezi oči, vyštěkl Jabej mým na kuchaře. Dej mi ještě čoulena. Kuchař mu dal na talíř další nadmutou rybu s ostny po celém těle. Jabej mým do ní zapíchl vidličku. Z ještě horkého čoulena odešla horká pára a na to splasknul. Jabej mým se do něj zakousl a postupně ho spolikal, aniž by ho naporcoval. Mazla mu tekla od šmakadel a kapala mu na koženou bundu z morejských krásek. Kruce, podej mi hadr. Houknul na kuchaře. Ten mu ho posunul špičkou nože po stole. Okomentoval to Jabejmím a hrcnul do sebe vodu ze špinavý sklenky s kulatýma výčnělkama. Mozek se mu odkrvel. Už se dlouho tak pořádně nenažral. Byl duchem nepřítomnej. Kuchař tak mohl konečně v klidu poklidit svůj kutloch. Když zametal před výdejním pultem zvenku, něco ho přinutilo podívat se vzhůru na vrcholek aktamského chrámu. Z dimenzí vyšlehávaly blesky a docela dost rachotily. Bude pršet, pomyslel si, a taky, že jo. Za chvíli se spustil nebeský chcanec. Jabej mým dál seděl za pultem na barový židli, déšť mu stýkal po zádech, ale bylo mu to jedno. Zažil horší časy, když jako dítě makal v mokvínských dolech. Ještě dnes toho má trvalý následky, zakroutil prsty na noze, pořád ho bolela. Měli celou v kovovém postroji a při chůzi cvakala. Když si poprvé uvědomil, jak marnotratně si tady ty ficky posraný tetujou mokvínskou barvou, že celý skurvený mladbožství makal na tyhle pojebaný fický balenkvisty, z myšlenek ho něco vytrhlo. Podíval se přes rameno. Na konci ulice se někdo rval. He? Nad silnicí se vznášel bátskej trák a napadal skupinu ficek. Kurva, tady
tady nemá jeden nikdy klid. Co do prdele dělá bácký trák v Čenžužej? Vyštěk Džabejmím a vysek vysokotlakou tyč, se kterou zamířil do reje křiku a bolesti. Bácký trák už zkosil 2 nebo 3 ficky. Hele, hele, hokenčír, vykřikl někdo nadšeně. Všichni se otočili na Džabejmíma, který už ale na nic nečekal, rozběhl se a skočil na báckýho tráka a začal ho mydlit hlava nehlava. Když už Bá ležel na zemi v kaluži krve a jeho jazyky mu vylítly hlavou, podíval se Džabejmím nahoru a viděl, jak se srocují kolem vrcholu Aktama další tráci. No to mě poser. Ukliďte to, nařídil ještě fíckům a vydal se na centrálu. Musí spravit Mahámu Flajtru, že dimenze do Moškvencíru se otevřela a tráci něco kujou. Bácký trák, milej zlatej, není žádný komár, jak si mohl myslet. Je to pořádný hovado, váží víc než metrák a fakt, že se vydal mimo zónu Hadžin, svědčí o tom, že se blíží mnohem větší nebezpečí, než jsou vesmírní turisti. Honilo se Džabejmímovi hlavou. Nahlásil se ještě na centrálu vysílačkou, ale to ještě netušil, že se to posere mnohem víc. Zaparkoval Danda vedle FA před úřadem Foré pro Nastrín Fát 1589XC minu v Čenžužej Hůlii. To, že byla centrála právě tady, svědčilo o tom, že to byly jisté snahy o decentralizaci vlády. Na záda si Džabejmím nahodil batoh, popadl vysokotlakou tyč, zavězil si přes ramena fúzní techokot a s rachotem svým vlastním se vydal za Mahámu Flajtrou. Z budovy vybíhali hokenčíři. Co se plaší, pomyslel si ještě Džabejmím, když tu uslyšel výstřely. Při cestě do ofisu Hlavouna našel pár postřílených hokenčírů. Nahodil do pohotovostního režimu fúzní techokot a v tu chvíli kolem něj lítaly fialové oblouky čistící prostředí od mezigalaktických larev a dalších zvěrstev a sledoval hledáček, jestli zmerčí pohyb. Fúzní techokot se rozjel naplno, vytvořil kolem Džabejmíma žiletkovou kouli vířící vzduch, šmelcující cokoliv, co stoupí do jeho prostoru. Pomalu postupoval kupředu. Prošel před sálím, kolem lítali papíru. V ofisu seděl za stolem Mahámu Flajtra, na očích tmavé, kulaté brýle z ostny, za ním roztříštěné sklo. Vítr foukal dovnitř a vířil mu vlasy. Mahámu, Mahámu, jsi v pořádku, křičel na něj Džabejmím, ale Mahámu Flajtra neodpovídal. Z ničeho nic se pozadu překotil na židli a vypadl z okna i spolu s ní. Kurva, řekl Džabejmím. Přistoupil k okraji rozbitého okna. Mahámu Flajtra ležel rozlámaný na chodníku. V Mefi, kdy se otevřela dimenze do Moškvencvíru, byl Mahámu Flajtra zastřelen. A kolem věže chrámu Aktamo se dál ztracovali báčtí trákové a Džabejmím ztratil dobrého přítele a na Nastrín Fát 1589XC minou vůdce. Obrovská ztráta, hlavně pro džibácké ostrovlejce.